Zdravím vás u vlogu. Hodně jste si o toto psali? Ne, nikdo si o to nepsal, asi 2 lidi, ale řekla jsem si, že udělám vlog z Minnesota. Právě se nacházím v Minnesotě. Jsem tady v hotelovém lobby, takže se stydím, jo? Ale vlog začíná. Lidi, jsme tady na mistrovství světa U20. Můj kluk chytá. Nebo takhle, můj kluk je golman, takže chytá. No a chtěla bych vám tady tu cestu jakoby zdokumentovat, protože je to hustý. Momentálně tady máme hrozný počasí a čekám tady teď na Máťovou mamku, která šla do obchodu a bych jí otevřela kartou. A no, dneska tady začalo být úplně šílený počasí. Začalo sněžit, je pocitově -17 a je tady brutální sněhová bouře. No, takže tak lidi. Chtěli jsme se zajít podívat do nějakého obchodu, to bych vám jakoby chtěla natočit, ale nevím, jestli se vůbec někam dostaneme. Takže tak. Budu vám dokumentovat tuto cestu, doufám, že vás to bude bavit. A vlastně ani nevím, jestli mě slyšíte, jo, takže pecka. Ale nějak jakoby vypadá naše hotelový lobby, jo, kdyby vás to zajímalo. Před chvilkou jsem vám natáčela, jaký je šílený počasí. Doufám, že to tam, počkejte, vidíte. Vidíte to, jo. Super. Lidi, jedeme s Máťovou mamkou do TJ Maxx. Ještě tam nejedeme, protože nevíme, jestli nám to vůbec pan taxikář potvrdí. Ale blbý je, že se tady nedá úplně jakoby jednoduše dopravovat nějakou městskou hromadnou dopravou, takže už jsme tady minimálně za bulvara na taxíkách. A ještě tady máme stravit dalších 7 nebo 8 dní, takže bomba. No a počasí jsem vám ukazovala, nelepší se, má se horšit, takže si musíme akutně jet koupit dlouhý bundy, protože jsme si asi naivně mysleli, že to zvládneme bez nich. Takže tak. Lidi, another day, another sleigh. Rozhodla jsem se, že vám natočím, co jsme si, teďka jsme byli s Máťovou mamkou v obchodě, v grocery store, jmenuje se to Fresh Team Market, nevím, jestli to čtu správně, ale každopádně nechala jsem tam $31, tak vám ukážu, co si koupíte tady za $31. Tohle to je asi nějaký obchod, já jsem strašně přesvícená, já se omlouvám, já nevím, jestli to bude lepší někdy. Tak, co si tam koupíte za $31? Koupila jsem si sushi, nějaký spicy, to stálo 8. Dále nějaký takovýhle pita chips. Pak jsem chtěla ochutnat takovýhle nějaký želé bonbonky. Nevím, vypadá to stejně jako takový ty twirls nebo něco takového, ale myslím si, že tohle by mělo být jakoby míň asi chemický. Abych to popsala, tohle by mělo být asi nějaký grocery store, kde to bude jakoby víc organický, jo. Kdo chápe Ameriku, tak tady to jídlo není jakoby úplně nic moc a tohle to je asi nějaký obchod, kde by to mělo být lepší. Dál jsem si koupila nějakou takovouhle bagetu, to stálo $2.19, což je teda docela rip-off, to bych chtěla říct. Velkou flašku vody. Dále jsem si koupila guacamole. Takovouhle nějaký dipík. Jmenuje se to Buffalo Bitchin Sauce. Jsem zvědavá. A pak jsem hrozně chtěla ochutnat tady tyhle ty popy drinky. To vidím všude na TikToku, takže jsem si koupila nějaký grape. Uvidíme. No a pak jsem potřebovala kondicionér, takže jsem si koupila takovýhle malý kondicionér na vlasy. A poslední takový to Red Bull, to je můj nejoblíbenější, v Americe ho dělají velký, takže super. No a toto je $31 lidičky.
Dneska máma ty zápas, hrajou proti Finům, on teda sice nechytá, ale taky vám to nějak natočím a teď se jdeme s mamkou pomaličku připravovat. Včera nám tady brutálně nasněžilo, je -12, pocitově -19, takže držte nám palce. Zatím papá. Lidi, natočila bych vám víc, ale je tady -20, takže vám nic nenatočím. Jsem tady s paní mámou a je nám hrozná zima a já jsem si udělala... Ne, to by nás zajeli, dobrý. No, takhle to tu vypadá. Super duper. Půjdem. Podívejte, lidi, a tam je Aricia. Do prdele práce. Jsme v největším nákupáku, asi v Americe, nebo nevím, druhým. Prostě obrovským nákupáku, mají tady všechno. Už jsem si něco koupila, teď jsme ve Viktorce, takže stejně nakupuju. No a nevím, jestli vás chci úplně točit, co všechno tady je. Možná mám jakoby pár věcí a záběrů natočím, abyste si jako koukli. No a pak vám udělám hol, až se vrátíme zpátky domů na pokoj. Jo? Moje vlasy už jsou fakt krásné. Hrozný. Včera jsme se opili a dneska jakoby tady chodíme s kocovinou, takže bomba! Zatím papá, lidi. Ale fajn. No to jo. Tak lidi, hlásím se zase po nějakém dni, protože jsem to včera nestihla natočit a dneska jsme hráli proti Lotyšsku, vyhráli jsme, hej ho, takže teď čekáme na výsledek Kanady a uvidíme, koho si vytáhneme do čtvrtfinále, takže držte palce. Já sice tenhle vlog určitě vydám až po mistrovství, ale držte palce. No a chtěla jsem vám ukázat, co jsem si včera koupila v tom velkém mallu. Jmenuje se to teda Mall of America. Nějaký záběry už jste asi viděli. No a můžeme jít směle na to. Takže první vám asi ukážu, co jsme koupili v Sephoře. A tam toto mi koupila, prosím, Máťovou mamka, jo? Takže velký shoutout Máťovou mamce. A dostala jsem tuto dezinfekci. To si myslím, že každá správná bláznivka potřebuje mít, jo, z té Ameriky, takže dezinfekci. Já mám asi vanilkovou. Jo, vanilkovou. Dále, bez toho přece tento americký trip taky nemůže být, takže tenhle lipík od Roudu mám taky vanilkovej, protože jsem vanilkovej geek. A super, jo, nevím, ukážu vám to na rtech, jo, abyste věděli, jaký to je se matlat jako Hailey Bieber. Boží, jo, boží, takže tak. Dále mám od to neumím číst, Charlotte Tilbury, jo, tak mám takovejhle malej bronzer. Dneska už jsem to používala, takže se omlouvám, jo, ale bronzer. A poslední, myslím, věc ze Sephory mám tuhletu tvářenku od Rode. Mám ji v odstínu Date Cake. Je takováhle červenoučka, jo. Velice cute, velice cute. Asi tak vám to řeknu. Pak jsem si, to tady vidím, to jsem si koupila teda dneska v Targetu, to je úplně mimo. A to jsou tyhle ty Native malinký deodoranty. Oni to nesmyslně, jo. Oni teda v Američani v tom mají jakoby ty alumínia a tyhle ty sračky, abyste nesmrděli, ale je to hezu a do kabelky super. Dále jsme byli ve Victoria's Secret, tam jsem si tak koupila
nějaký spodní prádlo, podprsenku a spodňáry už mám dneska dokonce i na sobě. A ten zbytek, nevím, jakoby asi vám to takhle, koupila jsem mamce, jo, tak tady třeba takovouhle růžovou. A pak spodňáry, ale to vám jako tady nechci asi úplně ukazovat. No a ve Viktorce jsem taky pořídili takové to tělové mlíko. Lidi měli to tam hrozně levný, tohle stálo $7, jo. Takže dokážete si představit. Takže mám takovýhle tělový mlíko, to jako podaru. A k tomu mám i tenhle ten mist. Je to nějaký marshmallow. Jakoby vypadá to super cute, jo. A pak jsme byli v obchodě Bath and Body Works. Jo. Tam mají taky úplně šílené slevy. To jsem koupila, zase někomu podaruju takovouhle sadičku krému a nějakého toho body splashe. To je, vidíte, v přívoni. Dal takovýhle mýdlíčko, protože to má jakoby hezký obal. Omlouvám se taky za svoje nechty, jo lidi, ale prostě jsem v Americe a na nechty rozhodně nepůjdu a dělám si nechty sama a trošku mi odlítaly, jo? Takže mě omluvte. Mýdlíčko a jako poslední jsem tam koupila takovýhle krémík. Apple pie, taky super cute. Asi tam, zítra tam jedeme ještě jednou, takže asi tam nakoupím ještě toho trošku víc, protože to chci tak nějak jakoby podarovat všem, aby měli nějakou památku na tu Ameriku, jo? No a vlastně hlavní hřeb večera je bunda. Strašně jsem si tuto bundu přála. Byli jsme teda, asi některý z vás určitě znají, v obchodu Aricia. A tu bundu vám tady asi úplně celou neukážu, ale jenom takhle jakoby naznačím. Je to dlouhý péřový kabát, na který měli docela velkou slevu, 30%, takže stála asi z $375 nějakých 261, nevím, neberte mě za slovo, prostě byla slevněná. Dneska už jsem ji i otestovala tady v -12, super lidi, doporučuji, pokud budete mít kolem tohohle krámu cestu, tak se tam běžte podívat. Jako věci tam mají normálně docela drahý, ale teď tady jsou ty povánoční slevy, takže se to docela dalo. No a to, jestli se nepletu, pletu. Jsme tam koupili Máťovi, nebo mamka tam koupila Máťovi, tak chci vám to ukázat všechno, jo, prostě, takže vám to ukážu. Koupila mamka takovouhle rostomilou čepici. A ještě je někde kšiltovka, ale tu bohužel teďko nemůžu najít. No a to bylo teda všechno z Mall of America. Myslím si, že jako jsme se trošku zbláznili, nevím, jak to odvezem. No a tak. A dneska je štědrý večer dneska není. Dneska je Nový rok, takže my ho budeme slavit v pohodlí hotelového pokoje s Máťovou mamkou. No a asi bych vám tímhle teda taky všem popřála krásný a šťastný vstup do nového roku. Zdravíčko, štěstíčko, známe to všechno, ostatní si koupíme, jo? Tak jo, takže ozvu se zase nějak, jo? Zatím, papa. Co to vzít tady? Tak to je crazy. And like my wife said, I still didn't say no. People trying to say I'm going crazy on Twitter. My friend's best advice was to stay low. I guess it's Tak lidi, jsme opravdu na dně. Let nám posunuli tedy, dohádali jsme si let na zítra přes Londýn, no a je to super. Jo, no tak super. To jsem úplně člověk. Vítá vás moje maličké já
z budoucnosti. Momentálně edituju ten vlog, jo, super, ptáčci. A chtěla bych k tomu říct jenom pár informací, které jsem neřekla a chtěla bych je ještě dodat, aby jsme se pochopili. Takže, za prvé, rozhodla jsem se, že to teda spojím i s haulem, co jsem si všecko nakoupila v Americe, takže to po tady tomhletom mým a jede mi, prosím vás, smyčka, jo. Je to super načasování, ale jede mi teďko myčka. A po téhleté mé části, co tady vám dobleptám, tak bude haul, co jsem si všecko nakoupila v Americe. No a ještě bych jenom chtěla dodat, jsem si to strašně moc užila, strašně málo jsem toho natočila, ale dlouho jsem nad tím přemýšlela a chci to vydat, protože je to fakt taková moje vzpomínka. Teď mě zpětně mrzí, že jsem toho nenatočila víc, ale prostě jsem byla fakt v takovém mentálním rozpoložení, že se to jakoby nedalo. Jo, nedalo, protože to byste ani nechtěli vidět, jo. Ale chtěla bych říct, že jsem si to strašně moc užila a taky bych chtěla dát takový malý disclaimer, protože já fakt strašně často slýchám, že prostě žiju jenom těmhle a tak dál. Ano, žiju lidi, jsem vychovaná v hokejové rodině, můj táta byl profesionální hokejista, můj brácha hraje hokej a i můj malej brácha hraje hokej. Takže prostě ano, jsem v tom odkojená úplně jo, a baví mě to, takže proto k tomu mám takovýhle nadšení a to, že se Maty dostal na mistrovství světa, prostě pro nás jako pro oba je prostě velká věc a je to jeho jeden z největších úspěchů dosavadní jeho kariéry, takže prosím, let it go. Pokud vás tyhle ty věci prostě ohledně toho hokeje nezajímají, já tomu rozumím, ale jakoby tak mě nesledujte. Chtěla jenom říct jednu věc. My jsme celou dobu byli vlastně v Minnesota University campusu a pak jsme se na čtvrtfinále nebo semifinále, to si teďkom přesně nepamatuju, přesouvali do St. Paul, kde je vlastně Grand Casino Arena, kde hraje Minnesota Wild tu svoji normální NHL sezónu. To bylo úplně neuvěřitelné. A jinak jsme teda celou dobu hráli, to tam máte i nějaký záběry, v té Minnesota University aréně a ta se mi jmenovala nějak Maripucci nebo něco takového, nechci to úplně říkat špatně. Jo, tady máte malý záběr, ona je taky zvědavá. No, takže tak, abyste tak nějak jako cca věděli, kde jsme to teda vlastně přesně byli. A pak je tam takový jeden i záběr, vlastně úplně teď podle mě před tímhletím mým vstupem je záběr, kde jsme na letišti, tak prosím vás, oni nám zrušili lety 3krát a takže jsme tam zůstávali o 5 dní později a nakonec jsme i asi 2 noci nebo noc bydleli na hotelu, kde bydleli i celá hokejová reprezentace. A ten hotel byl úplně crazy, to jsem prostě nepochopila. Takže tak, to je asi všechno, co jsem vám k tomu chtěla říct, jenom abyste pochopili ten poslední záběr. To jsme byli už jakoby v opravdovém delíriu, protože ten výlet prostě opravdu nebyl levnej a zůstat tam ještě 3 dny navíc už bylo opravdu jako out of our budget. Ale zvládli jsme to, jsme zdraví, živí, doma. Už máme dokonce i po hokejové sezóně letos a já se budu snažit vám teď točit i normální vlogy z normálního života, ale říkám, musím si na to asi ještě zvyknout, na to vlogování, protože prostě nejsem žádný influencer, ale baví mě si to dokumentovat, protože mě se pak baví jako zpětně koukat. Třeba teď jsem koukala asi po roce na jeden jediný můj vlog, který mám na YouTube z toho Finska a je to hustý po roce nad tím prostě reflektovat, jak to všechno bylo a že už jsme úplně někde jinde a tak dále a tak dále. Takže bych byla ráda, kdyby jsem si to dokumentovala. To si tady jenom jakoby odkládám, abych to viděla pro příště. Jo? Užijte si haul. Takže vítejme v části haulu, jo? Vítejme v části haulu. Upřímně byste tady už jeden haul viděli, který teda jsem točila přímo v Americe, ale samozřejmě jsem nebyla nakupovat jenom v tom velkém mallu, byla jsem nakupovat hlavně teda v TJ Maxx, protože to je taková moje jakoby guilty pleasure i tady v Evropě. Pokaždý, když jedu za babi bydlí jakoby u hranic s Polskem, tak jedu do Polska do TK Maxxu a prostě
neznám se, jo, lidi, neznám se, jsem v tomhle trošku blázen, takže se nedivte. A pak jsme vlastně ten velký mall navštívili ještě jednou a tam už jsem si dokoupila jenom takový jako blbinky, jo? Takže jdeme na to. Nevím, co jsem tam ukazovala, co jsem tam neukazovala, jestli tady něco budu duplikovat, co už jsem vám ukazovala, omlouvám se, jsou to 2 měsíce. Začnu asi kosmetikou a takovýma různýma doplňkama. První, co bych vám chtěla ukázat, jsou teda doplňky stravy, které jsem si tam koupila. Jedny ty už mám i sdělaný a druhý ty zase tak často jakoby nepoužívám, ale mám je takový prosichr. První teda, co jsem si tam koupila a co už jsem teda i dopoužívala, jsou tyhle ty Lemme Deep Load od Kourtney Kardashian, jo, myslím. Musím říct, je to super. Měla jsem jenom jedno balení, takže asi úplně nemůžu říct nějaký dlouhodobý výsledky, ale musím říct, že jako cítila jsem se potom dobře. Zkouším různé formy i těch super greens a tak dál, ale musím říct, že tohle mě jakoby nevadilo a bylo to docela fajn. Takže doporučuju. Ale ta cena, je to jinak teda strašně dobrý. Nevím, jak teda ostatní ty její doplňky stravy, ale tyhle ty byly jako strašně dobrý. To prostě byste to sežrali jakoby na posezení, jo? Další jsem si tam kupovala tady tenhle ten melatonin. Myslím si, že to je jakoby, vím, že to byl jakoby ta značka, já už to nepřečtu, ale vím, že to byl, že mi to hodně lidí doporučovalo a to je teda melatonin, nevím, jsem to řekla, na spaní. A ten je super, akorát říkám, teď už takový problémy se spaním nemám a tohle vás jakoby trošičku vypne, takže zase opatrně, ale pokud máte problémy, doporučuji tyto. Myslím si, že se to jako určitě bude dát sehnat i na nějakých jakoby normálně evropských stránkách, ale co jsem si kupovala v Targetu, tak ano, propadla jsem taky trendu. Musím říct, že to je jako masakr. To prostě voní úplně neskutečným způsobem. Nechápu to. Docela musím i říct, že na to, že je to prostě fakt jakoby jenom body lotion, že to i jakoby drží ta vůně, takže pokud na tohle narazíte, určitě si to kupte. Já to teď používám jako hodobožuj, protože vím, že to tady nekoupím, takže to používám jenom jako zřídka, ale musím říct, fakt top věc, jo. Helejte se a nebudu tady žádná revoluční, jsem normální pipena, co taky vidí všechno na TikToku, jo, takže tohle je jedna z těch TikTok věcí. V Targetu Aquaphor, to je věc, která je úplně peckózní na prostě jakýkoliv suchý místa. Já jsem exematik, nevím, jestli to víte, takhle to uvidíte. Jo, teďko je to asi možná trošku lepší. A tohle je super. A na co je to teda úplně výborný, je narty. Jo, to lidi, to je jako bomba. To je velká bomba. Jo. Další jsem si tam koupila ten produkt na vlasy, prostě já se omlouvám. Já to prostě už všechno používám, jo. Už jsem od toho ztratila i to víčko. BioSilk. Nevím, jestli to někdo znáte, ale pecka. Jako absolutní pecka. Tohle je nějaký jakoby leave-in conditioner. Strašně krásně to voní. Má to mít jako 17 miracle, jo. 17 věcí to má dělat. Je to prostě boží. Máte fakt jako rozčešete potom suprově vlasy. Hned jakoby cítíte na to, takže já teď prostě asi bych si potřeba umýt hlavu, ale říkala jsem si, že už to fakt musím natočit, takže prostě omluvte mě. Věc, tu teda jakoby velice používám a to je pecka. A to si myslím, že teda ale složenete i tady, tuto značku. To je totiž korejská značka. Jo, přečtěte si to, Huxley. Netuším, ale tohle to je maska na spaní, dáte si to jakoby buď po, anebo místo nějakého nočního krému. A ráno máte úplně tu glowy skin, jenom to umyjete a je to super. Taky jako další, to už mám teda taky skoro vypoužívaný, říkám, jo, jsme tu po 2 měsících, prostě nás nevím, jakoby jsem debil, ale budu to opakovat. To je teda taky od značky, která tady podle mě i jsem viděla, podle mě i v Rossmanu, jestli to S-Folio, taky korejská a tohle jsou nějaký rice cleansing pads, jo, to teďkon teda to jsem byla zase stržena trendem a používám to teď jakoby furt, kupuju si různý a tyhle můžu doporučit, jsou příjemný. Jsem si tam koupila od Elfu ten primer, který jsem si kupovala furt ve Finsku, tady bohužel v Česku nemáme,
takže pokud kolem něho jdu, tak většinou dokupuju tenhle ten primer, protože je super. Další jsem koupila nějaký spray, protože jsem si ho zapomněla, takže jsem si tam koupila nějaký úplně random spray, který teda v sobě má nějaký jako třpytky, což já bych úplně nepotřebovala. Má ale docela příjemnou střičku, strašně smrdí, to mi teda vadí. A je teda, mělo by to být jako cruelty všechno, nevím, jestli to znáte, tu značku Billion Dollar Beauty. A pak jsem si tam koupila několik sat těch Real Techniques štětců. A tady jsem vám přinesla teda ukázat jenom takhle sadu 3, jo. Doufám, že to není špinavý, já jsem je teďko myla ty štětce. A koupila jsem si tam různý sady, i mini, cestovní a tak dál, s beauty blenderama, takže tak něco jsem porozdávala, něco jsem si nechala, protože tyhle ty sady asi po 4 stály, já nevím, kolem $3,5–4, což je opravdu, proto tady absolutně nekoupíte, takže jsem to tam koupila ve velkém a asi všichni znáte, super štět. Tyhle ty masky, těch je tam 7 takových prostě plátinkových masek a to je pecka. To upřímně doufám, že koupím někde i tady, protože to jsou nějaký jakoby asi s vitamínem C. Jsem si tam koupila, to je docela random, Advil, to je jakoby ibuprofen, jo? Ale prostě Amerika, to je prostě jiný svět. Koukejte, jak vypadají jejich pils. Já vím, že to je nezajímavý, ale mně to přijde strašně vtipný. Vidíte to? Oh my god, cítím se jak 2016 TikToker. A jsou jakoby sladký, když si to dáte do pusy, jo. No, moc to nechápu, ale radši to nechci ani pochopit. No a teď bych se přesunula na to oblečení, jo. Teď se přesuneme na oblečení, já totiž ještě furt tak přemýšlím. Koupila jsem si tam kryt na telefon, který je super roztomilý, možná vám ho ukážu, jo. Vypadá takto. Velice roztomilý, teď jsem ho nosila fakt jako Immerwear 2 měsíce. Já absolutně miluju takový ty spací kalhoty, takže a v Americe to je jako velice trendy. Super roztomilý, jsou teda obrovský, já jsem to schválně chtěla, aby mi to bylo co největší. Jsou z strašně příjemného materiálu, ale to opravdu jako přála bych vám to zažít, jo. A no, takže tak, první kalhoty. I kalhoty jsem si tam koupila takovýhle, taky v TJ stály úplný prd, jsou teda dětský, ale nějakou záhadou mi jsou. Další věc na spaní, nevím, co jsem tam s tím spaním jakoby měla, ale očividně něco, jo. Jsem si koupila takovýhle vanzí, jo, velice roztomilý s takovýma kytičkama. No, co k němu, velice roztomilé pyžámko, akorát teda jediné, co mě na něm trošku prdí a nechápu vlastně, že jsem si to jako neuvědomila, že je pěkně průhledný, ale říkám, je to na spaní a nebudu se v tom chodit nikam vystavovat, takže koupila takovýhle yoga pants, asi bychom to mohli nazvat yoga pants, jo, akorát jsou teda úplně široký, strašně příjemný materiál, chtěla jsem si je koupit i v černý, nakonec jsem si je koupila jenom v béžu, protože jsem si říkala, já vždycky, když si koupím něco ve 2 barvách, tak to jakoby pak nenosím, ale upřímně tyhle jsem si měla koupit i v černý, protože jsou to fakt strašně příjemný materiál. Už možná, kdo mě sleduje na TikToku, jste na mě mohli vidět. Ten je super cute, jo. Značka, zase takhle, jo, kdybyste chtěli vědět. Velice roztomilý takový zip-up sweater. Docela příjemný materiál. Ten byl jako upřímně docela drahej na to, že to bylo jako v té J-Maxi. Ale po druhý ve Viktorce a tam jsem objevila ten topík. Jako lidi. Halo, já jsem vůbec nevěděla, že Viktorka dělá jakoby i hezký oblečení. A co je na něm úplně super, že má jakoby i vbudovanou, jo, to jsem, nevím, jestli se to tak říká, má tam prostě vevnitř i tu podprsenku, takže to nemusíte řešit, vypadá to pěkně, nemusíte mít podprsenku. Lambáda, já ji teda nepotřebuju, jo, protože jsem plochá jsem plochá, takže tak, jo. Asi poslední oblečení z TJ Maxx je tahle mikina. Je to klasicky z kapucí mikina. Takováhle, taky to bylo jako trendy, ale líbila se mi a je to takový ten dobrý střih, jo. Není to úplně baggy, ale ani úplně slim, takže úplně akorát. A ta značka je taková. Mám Urban Outfitters, kde měli strašně moc hezkých věcí a taky měli úplně šílené slevy.
Takže tohle mi koupil Maty, protože kdybych to neřekla, tak Maty ho asi trefí, takže tohle mi koupil Maty, jo lidi. Všechno, co vám teď ukážu. A první, co si tam koupila od značky, prosím vás, značka se jmenuje Out From Under, myslím. Jo, Out From Under. Koupila jsem si takhle roztomilý, ono to je strašně zmačkaný, já se omlouvám, takhle roztomilý kraťásky. 2 topíky, který jsem si tam koupila, který mi Maty koupil. A první je takovýto, asi zajímavější topík, takovýto. Takhle asi to, vám to nic neřekne, ale na postupě to vypadá výborně. Má stejné značky, jak se vám ukazovala ty kraťasy, mám mikinu. A ta je boží, ne? Lidi, ta je boží. Ona je jakoby už takhle zepředu zakasaná. Má tak jakoby gumu, jo, kolem toho pasu. Takže to přesně vytváří takový ten efekt, který chcete, toho zakasání, ale už to nemusíte dělat. A to si myslím, že je úplně všechno. Že, jako takhle. Asi to není úplně všechno, asi jsem si tam koupila nějaký jako blbosti, ale nevyhodnotila jsem, že by měly jakoby být v tomto videu, takže v něm nejsou. Přemýšlím ještě, myslím si, že nic. Já vám moc krát děkuju, že jste zhlídli tohleto video. A doufám, že vás to aspoň trošičku bavilo, že jsem tady z toho chaotična udělala něco, co není úplně tak moc chaotický, ale nevím, jestli se mi to úplně povedlo. To vidíte teďkon vy. A pokud jste to dokoukali až sem, jste fakt hustý a doufám, že se uvidíme ještě do nějakého dalšího videa. A budu velice, velice ráda, když mi zase do komentářů napíšete třeba nějaký konstruktivní názor na tohle video, co můžu zlepšit, co nemůžu zlepšit, to asi nemusíte. A taky, jestli máte nějaký nápady na videa, který byste ode mě chtěli vidět. To budu moc ráda, protože upřímně já jsem v tomhle takovej... Mně jakoby všechno přijde trošičku trapný, jo, ode mě, takže mi klidně dejte vědět, co byste si mysleli, že byste chtěli z mýho života třeba vidět. No a budu velice ráda, když mě budete sledovat tady, dáte odběr a like třeba a nějaký ten komentář. Vidíme se u dalšího videa. Pa, pa!